Dámy a pánové, vítejte u dalšího podcastu. Jmenuje jako vždy Magazius. A se mnou tu je? Skolos. To jsem já. Zdravíčko. Kdybychom měli ještě větší mezery, tak by to vypadalo skoro jako emmental. Chceme začít znovu? Ne, já nevím, mně to přijde v pohodě. OK. OK. Cool. Já se jenom ptám. Fuck it, let's do it live. OK, man. I'm not cutting any of this shit. Dobrá. OK. Že co abychom si například představili, že ano, co vlastně jsme za hovada na internetu? Fucked up. Většina lidí, co se na tady to dívá, možná zná mě, ale možná neznají tebe. Tak, spelo si? Já jsem tady byl asi ve třech dílech, no. A ne, já jsem game developer. Hobbyista. To je tak všechno. Na modu Amnézii a hraju Fallout New Vegas na hardcore obtížnost. Jak moc hardcore obtížnost? Osvěť naše posluchače. Moc hardcore obtížnost. Hraju to bez hadu, hraju to na nejtěžší obtížnost, má žízeň, hlad, všecko a chodím pomalu, timescale je na jedničku, prostě všechno. To zní jako kupa zábavy. Zní to jako kupa daňových příkazů, ano. Většina z nás tady zná mě pro to, co dělám všechny možný projekty, že ano, od herní historie přes recenze, přes herní řevy až po úplně standardní videa, kde hraju nějakou hru a do toho kecám. Totálně originální koncept na YouTube mimochodem. Nikdo ho nedělal přede mnou. Mám na to vlastní copyright, ano. Yep. Je neustále porušován, ale mě už to přestalo být tak nějak, přestalo mě na tom záležet. Škoda, že na tom copyrightu nepřestalo záležet někomu jinému. Ale to je segway. Ano. To je ten největší segway. Já jsem potěšen, že to takhle zvládáš. Jsi profesionál. Jak dlouho to děláš tohleto všecko? O můj bože, tak 5 minut. Tak. Ale abychom se dostali k tomu tématu. My tady, pokud nevíte, jak funguje podcast, tak sdělte mi, od jakého šutru jste vylezli. Jestli tam bylo teplo, nebo ne. A jestli tam měli internet, nebo ne. Jestli ještě měli dial-up. Protože že my budeme se bavit o různých tématech, která se děla v rámci herního průmyslu posledních pár dní. A pak budeme mluvit o všelakých možných kravinách. Ani už nebudu předstírat, že se budeme snažit celou dobu držet nějaké linie. Ano? Co vypustíme ven, vypustíme ven. A já jsem líné prase, takže nejspíš to nebudu střihat tady to. Možná tam bude taky jeden střih, protože jsem na začátku to možná trošku natáh. To bude celé. To nevadí. Abychom se dostali k tomu tématu konečně. Protože autorská práva jsou patrně závažná věc a věc, o který se nemusí člověk vůbec zabývat, pokud není právník nebo něco takového, tak vývojaři No Man's Sky, kteří se pyšní, že ano, svojí hrou No Man's Sky, která je známá hlavně proto, že tam má jakýsi, používá jakýsi algoritmus. Algoritmus. Používá algoritmus, už jsem to skoro udělal znova. Algoritmus k budování různých světů. Ale. A ukázalo se, že ten algoritmus. Organismus, já tomu rozumím. Algoritmus. Nebyl jejich, že použili algoritmus. Pirate Bay. Jistého pana Johana Gielise z univerzity v Antwerpách. Kde? Antwerpa. To je v Japonsku? Ne, to zní daleko víc jako nějaká Prusko. Úplně jiná země. Někde v Evropě. Tak jo, dobré. Takže ano, jmenuje se Superformula. Dobře, a v čem to spočívá? Co to dělá? V podstatě slouží ke generování různých prostředí. Oni používali Gielis a jeho
společností v podstatě používali, to tak vypadá, k 3D modelování a tak. Mm-hmm. Takže k něčemu relativně podobnému, jako plánu Man's Sky. Mm-hmm. Až na to, že se prostě nezeptali, no. A to je tohle, no. Aha, to je infringement. On je to zvláštní. Většinou, když jde o nějaký infringement, tak ten, kdo infringuje na autorských právech někoho jiného, tak se obvykle snaží utajit, že se tak děje. Aha. Když to oni se o to nesnažili ani trochu, oni přiznali otevřeně, že používají Superformula pro svoji hru. Mm-hmm. Tak to jsou fools, no. To jsou fools. Aha. A Johan Gielis s tím nemá nějaký velký problém, ale... A jak to podal on, tak za jistou dobu budou si muset sednout ke stolu a projednat to. A tak oni ho zase budou kreditovat asi nebo něco a já myslím, že se to vyřeší, ne? No, ale ono to vypadá, že vím tomu, že Johan Gielis jakoby se i zajímá o hry a tak, tak to vypadá, že bude mít do toho i tendenci trošku strkat prsty. Že jako se nenechá setřít možná jenom s kreditem. No. A jo, jako plánuje se na to, plánuje se jako, že se to bude s nima spolupracovat na různým 3D modelování a s tím budou spojené 3D tiskárny a takovéhle úžasné věci. S tím algoritmem. Ano, případně s jejich spoluprácí právě tady těch Hello Games, který dělají No Man's Sky a Gielisovy společnosti. Takže ta korelace mezi No Man's Sky a 3D tiskárnou je, že si vytiskneš planetu, která tam je, nebo co prosím? Ne. Aha, to není řečeno. Pokud to chápu správně, tak ten algoritmus generuje planety a ta 3D tiskárna tam do toho zasahuje jakože co? Ne, to jsem možná trošku pomotal. 3D tiskárna je to, vypadá to, že je právě doména Johana Gielise. Hmm. A je možné, že to bude chtít nějak převést k tomu. Protože oni hlavně, že ano, ten jeho program se používá, oni vzhledem k tomu, že si ho patentoval Gielis právě pro použití v CAD softwaru, že ano, 2D, 3D modelery, tak to vypadá, že s tím možná bude chtít i něco dělat. Ale nedovedu si představit, že by došlo k něčemu jako 3D tisknu planet. Že by to bylo jako lehká obdoba Firewatch, kde jsi si mohl na reálný fotopapír vytisknout ty fotky, které si vyfotil ve hře. To bylo cool. Že by si jako vytisknul ty planety. Ne, jako ono, na jednu stranu je to docela shit, pokud jako běžný hráč fotíš prostě nějaké křoví tam půl hodiny a pak nějakou trávu a pak zjistíš, že ti to můžou vytisknout. Že si to vlastně celé podělal. To ti měli říct předem možná, ale... Dobrý. Máme menší stop, bohužel budu muset něco střihnout, o můj bože. OK, po té menší pauze, co si myslíš o tady tam, spělo si? Já bych je všechny nechal tam postřih... Ne, jo, tak jako dovedu si představit, že to týpka sere, protože vesměs jakože, kdybych udělal nějaký algoritmus a nějaký týpek šel a prostě ho používal pro... něco vesměs jiného, tak ano, asi to není úplně v pořádku, něco by se s tím mělo dělat, ale pak, když se domluví, já myslím, že to je všechno v pohodě. No, a vypadá to jako, že jsou ochotní si to vyjít. Jo, jak já říkám, prostě slunce svítí, jo, oni se domluví a vyjde Half-Life 3, já myslím, že všechno je v pohodě. S tím třetím bych si nebyl tak jistý, spělosi. Oh, Lord Gaben Nanda. Lord Gaben, ne, počkat. Aby nebyl fake prophet. Lord Gaben works in mysterious ways. Mm-hmm. Jo. OK. Jsi to teda slušně zabil. Víš, co ještě můžeš zabít? Co můžu ještě zabít? Můžeš zabít Garyho Buseyho v nové hře jménem Hitman. Jo, segu. Ne. Já jsem... Segway heaven! Já jsem blown out.
kvůli tvým segwayům. To je špičkové. Ty musíš jít výš. Tebe je škoda na tom YouTube. Ale OK. Do Hitmanu přidali možnost, kdy v podstatě oni udělali takový menší poll, takový menší survey. Zapomněl jsem na všecku češtinu. V pohodě. Jako menší vyprůzkum. Jestli by lidi spíš chtěli v Hitmanovi mít za cíl Garyho Cola, anebo Gary Buseyho. Nebo jsem špatně mu dal zase křestní jméno. Nemohu říct, že znám ani jednoho z nich. Ne, byl to Gary Cole nebo Gary Busey. Gary Busey je známý tím, že je hodně drsnej vůči novinářům. Aha. A Gary Cole předpokládám, že bude podobný odrůdy, vzhledem k tomu, že v podstatě postava, kterou by jim přidělili, je taky drsná vůči novinářům. Prakticky, abych se na to tady podíval, ta postava, kterou tam má hrát Gary Busey, je v podstatě taky celebrita, která se úplně distancovala od těch, od tisku a tak. A ty ho máš jako cíl. Dobře, a budu... Moje otázka zní. Jak daleko si myslíš, že zajdem s tady tím jako vkládáním populárních osob do našich fiktivních těch děl? Tak nejdříve, a bude ho aspoň dubovat nebo tak něco? Není zmínka. Já myslím, to by bylo úplně nejlepší, normálně já bych nechal dubovat toto týpka a je to ještě lepší, ne? No, nicméně. Je možné, že on na toho odchytěj, ale jo. No. Nicméně, podle mě to bude zasahovat do zvláštních mezí ve chvíli, kdy bude agent 47 v uniformě SS a bude zabíjet Hitlera. V tu chvíli bych si řekl, hele, možná jsme trošku odbočili od linie, kam jsme směřovali tady s touto hrou, ale jo, jinak já nevím, je to docela, obzvláště u těch elusive targets, jo, u těch takových těch chvilovek. Já myslím, že to je poměrně jedno, protože stejně to tam bude kolik, 2 dny, nebo kolik to tam mají, nějakých x hodin, 7, nevím kolik to mají hodin, a pak už to zas bude pryč, takže nevím. Já bych řekl, že to není úplně zas tak nic to. To je takové nadstavba, jenom takový, víš, jak takový bonus k tomu. Já no. Takže to je docela jedno. Takový pěkný desert navrch. Mimochodem, ty už jsi zkoušel Hitmana? Ne, ale úspěšně jsem se díval na několik lidí, co to hrajou. A já to takhle mám nejradši, já vždycky tak akorát se dívám na ty lidi a pak na ně křičím na tu obrazovku, jakože ty seš brbeček, proč nejdeš tam, já bych šel tam. A takhle já rád jako usínám s tím, že já bych to udělal líp. A nechci si kazit sny. Nechci si kazit svoji iluzi, že seš perfektní pro gaming hráč. Ve skutečnosti já jsem úplně normálně agent 47, já máme stejné prostě vlastnosti, jo, až na ty vlasy. Genetický kód, ty vlasy máš jenom jako paruku. Indeed, to je moje přestrojení. Jasně. Ale jo, já myslím, že to je jedno, Hitman je super, já mimochodem. Já myslím, že tady s tímhle modelem se dostanu. Super série, chceš říct. Jako samozřejmě, ale jako hra jako taková, ono, že se tam přidává do toho nějaký další content, to je jako ten engine je stejný a ta hra zůstane. Já, není nějaká extra velká změna. Mm-hmm. Takže ať tam zabijeme kohokoliv, já myslím, že to je cool. Já no. Dokud to nebude někdo, kdo vyznává islám, tak je to cool. No. Já bych zabil klidně někoho, jako myslím... Já jsem tam vkročit musel, ty jsi mi tam navedl. Ale ne. Já myslím, že je to hra, ok? Kdo by měl problém zabíjet někoho, například z islámu, jo? V počítačové hře, ok?
tak to prostě nebude asi, nebo neměl by to hrát, no a to je tak jako asi všechno, že jo? Takové dobré, by bylo, kdyby si to zkusil vysvětlit jistým lidem. Nepodívej. Když... Já vím, o čem mluvíš, jako ano, jo. V rámci naší společnosti... Řekl bych, že... To funguje. Kdekoliv jinde, to funguje méně a méně a méně, až se dostaneme k ISIS a tam... Jo, tam se to netolet. Tam to jde na dno. Skutečnosti. Ne, já bych neřekl, že bychom měli úplně nějak jako podle obsahu úplně cenzurovat. Nemělo by se cenzurovat nic. Sakra práce, jak byla ta hra, ve který si hrál nějak za islamský radikály a házel si geje z nějaký vysoký budovy na terč dolů. Jako upřímně... Ani to by se prakticky neměl mazat. Ne, já jako... Měl by to být přístupný. Já bych to nehrál, hele, okay? Já bych to nehrál, právě. Protože tohle podle mě jakožto z hlediska gameplay programátora a level designera není úplně nejlepší proof of concept, okay? Není to úplně ten nejlepší trhák, ale... Ne, je tam jenom několik modelů, co padají z většího modelu. To není, to pro mě není vůbec to... Z hlediska vývojáře, to je jedno, prostě, ať tam je jakékoliv téma, prostě po dvou hodinách, to je pro mě x řádku kódu, já vůbec... Mě se nikdy neptej na nic politického. Mě se neptej vůbec, já jsem úplně ten nejhorší vzorek člověka, co můžeš myslít, kdo já vlastně jsem. Jo, seš prázdná osobnost. Jo, nic. Co buší kód. Jo, jenom. Co buší kód do compileru, to je celý. Code monkey, no. Předsvětím, že o tom byla nějaká fikce určitě. Fanfikce? Že by dáme vzniknout nějakým bad fiction? No jo. Bohužel mi došly segveje. Došli? Musím si koupit něco jiného. Víš, kdo ještě může umřít? Ty, když budeš hrát Pokémon Go. On to udělal, chlapec, za mě. Oh my god. Oh, můj bože. Ono se to už stalo. Přešli jsme rovnou z našeho hlavního antiuspávacího tématu. Prostě, proč ne, spělo si, proč ne, když to funguje, tak to funguje, stejně jsme začali asi čtvrtým tématem. Jo, no. Že jo, lidi, taky máte tak rádi Pokémon Go? Protože pokud jo, tak moje rada zní, nehrajte ho v Oregonu v pondělí ráno a nezkoušejte kontaktovat jiné lidi během toho, co ho hrajete. Protože přesně takováhle situace se stala 21-letému Michaelu Bakerovi, který si právě v tady tu hodinu, tento den, se rozhodl, že bude lovit drahé Pokémony. A setkal se s jedním gentlemanem, který si myslel, že hraje Pokémon Go. Ale on nehrál Pokémon Go, on ho patrně chtěl akorát okrást, nebo ubodat, nebo nevím, co není přesně specifikováno. A tak ho ubodal. Ubodal? Nebo popodal? A tak ubodal pana Bakera. Takže pan Baker je mrtvý. Pan Baker není mrtev. Tak ho pobodal. Pobodal, ano, správně, předložky. Dobrá. To však nezastavilo pana Bakera od toho, aby dál lovil Pokémon Go. On dál lovil a až ulovil, co chtěl, tak šel do nemocnice, prostě. Protože fuck priorities. No upřímně, musí chytnout toho vodního Pokémona, no, jako tak v pohodě. Yeah. Legenda praví, že pan Baker je třetí v žebříčku nejlepších Pokémonů. Já se schválně teďka podívám. Kdo je to? Uslyšíte live klikání klávesnice, já se podívám. Věřím v to, že někdo chce zabít někoho, kdo je na prvním místě Pokémon Go. Taka? Bohužel Michael Baker je neuvěřitelně generic jméno, takže to bude asi trošičku těžší, co ale tak jako... Tři Pikachu a... Já jsem to nevyslal.
Já jsem třeba. Jako mě třeba udivuje, víš co mě udivuje, že tady tenhle, že vlastně u toho Pokémona, že je to takový boom, když vlastně tady tenhle koncept už tady byl několikrát. Už tady tahle technologie a vlastně jakože tady tenhle způsob téhle, řekněme, nebo jak byste, rozšířené reality, už tady vlastně byl několikrát, až zrovna prostě teď s nějakým prostě Nintendo Pokémony, už to je najednou prostě boom. Ono tu předtím bylo totiž Ingress, na kterým je v podstatě postavený Pokémon GO. Ano. Ale Pokémon GO prostě najednou je prostě amazing. A já se cítím zase o něco starší. Jo no, jsme starší. Víš co je zvláštní, že v Japonsku si nemůžeš stáhnout Pokémon GO. V Japonsku... Tam jsou ale reální Pokéstopy. Jo, ale v Japonsku, nebo pro Japonsko ta aplikace nejde. Zajímalo by mě, jestli je nějaký důvod pro to. Pokrytectví. Já bych řekl, že někdo řekl jako... Je takový pěkný film jménem Suicide Circle, ve kterém... Nebo už se nespomínám, je to Suicide něco. Ve kterém někdo řekl, jeden policajt řekl jakousi památnou větu. A to jest... Nemůžeš dopustit, aby se teenageři dozvěděli o tom, že je cool se zabíjet, protože za chvíli nikdo nebude na středních školách. No. Mám pocit, že nějaká podobná debata se odehrávala u Niantiku někde v japonské divizi. No, jako jistě, obzvláště vyvíjí to Nintendo, ne? Ano, nebo teda nevyvíjí, oni to licencují akorát. Tak já věřím v to, že právě, že proto mají dobrý důvod, proč to tam není. Že moc dobře vědí, do čeho vlastně investují. Buď to, nevím, buď to třeba to nebude pro ten, kdo ví, třeba to pro ten japonský trh by to nebylo třeba vůbec populární, kdo ví, jako je to poměrně odlišná kultura na druhou stranu. To jo, oni jsou více do úniků do fikce, no. Což úplně nejde dohromady s chozením venku. Možná. To je ten problém. Trošku. Tak trošku pro mě, za mě, já to hrát nebudu, jo, to... Co si přiznejme. A nebo prostě jenom nějaký ředitel něčeho v Nintendo v Japan řekl prostě Pokémon GO? Jo. Co je to Pokémon GO? To neznám, pryč. To bylo celý. Protože tak to občas chodí. Celý hry byly kompletně zrušeny jenom protože jeden z hlavních ředitelů v určitý společnosti nevěděl, z jaký série to je. Jo. No. Either way, to je docela jedno. Prostě lidé, víš co, můžeme si zahrát takovou hru. Já znám pár lidí, nebo pár lidí určitě ne, ale já znám pár případů, kdy si lidé ublížili při hraní Pokémon GO, ty určitě taky, a já ti teďka řeknu, hele, jeden nebo dva, a buď si ho vymyslím, anebo to bude skutečný případ a ty zkusíš uhodnout, jestli jsem si to vymyslel, nebo je to skutečný případ, ok? Ano, pojďme s tou jet hru, proč ne? Střílej. A já nejdřív si musím vzpomenout na nějaký, co jsem ti neříkal, protože já jsem ti říkal ty nejzajímavější. A ty, okay, já si budu muset vyhledat nějaký jiný top. Nejbizárnější, víš? Jo, nemůžu říct, jestli jsem si na tom zapomněl, nebo jestli jsem si to vymyslel. Ale podívej, jo. Mladá žena hrála prostě Pokémon GO, jo. A rozhodla se, že zabije dvě mouchy jednou ranou a se svým pejskem půjde prostě, bude ho venčit a do toho bude sbírat Pokémony, oka? No a little did she know, že když se vrátila domů, tak se vrátila bez svého pejska. A její pejsek už se nenašel. Takže šla lovit s pejskem a zapomněla na něj. Jo, ona ho šla venčit a pak jako při hraní tak nějak prý zapomněla, co vlastně dělá, chytala Pokémony a vrátila se domů bez nich. Heleď, vzhledem k tomu, že vím, že jaký lidi dovedou být idioti, tak řeknu true. A já jsem si to vymyslel, ale věřím, že se to stalo, ok? Upřímně. Akorát to nikdo nezdokumentoval. Jo, zní to jako něco, co by se dost pravděpodobně mohlo stát. Víš, kdy ještě lidé zapomínají svého pejska?
když poslouchají právě tvůj podcast a venčí u toho pejska. Víš, oni se tak dobře baví, že... Lidi! Podívejte se, jestli máte ještě vodítko v ruce. Buďte zodpovědný dospělí muži, ženy. Nebuďte idioti. Sakra, i Pokémon Go, hned když to dáte loadovat, jo, tak vám to říká. Idioti, dívejte se, co se děje kolem vás. Jo. Watch your surroundings. A je tam takový ten velký Pokémon. Takový ten velký drak. Jo. Velký drak modrý. Aha. A u toho ten frajer s kšotovkou čumící na mobilu. Vůbec ho to nedráždí, že tam... Fuck it, úterý, whatever. Dobrá. OK, já dobrá. Teda, jo? Někdo, nebo takhle ne někdo. A je to fake. Ne, dobrý. Ne. Jistá... já slyším, jak si to vymýšlíš. To nemůžeš. Buď si to vymýšlím, nebo si to nebo čtu. To nemůžeš to vědět. Nemůžeš vědět, to je ten for. OK. Takže. Jistá, jakoby policejní stanice, nebo jakoby celkově tady ten orgán, který obstarává nějaký dopravní inspektor a něco takovýhleho. Přímo vydal oznámení, ve kterém upozorňuje na to nehrát Pokémon Go při řízení. True? Oznámení jako... Or fake? Jako kam, jo? Jako oznámení, jako jak vydávají takový ty... Jak, že oni mají nástěnky a takovýhle krámy, ale jak... Takže ne jako oficiální nějaký dokument, ale jenom jako nějakou takovou... informace. Nějakou notisku. To bych věřil. No. Tomu bych věřil. Že nebude velký billboard. No, i tomu billboardu jako... bych docela věřil, ale třeba bych nevěřil, že by to bylo nějak napsané někam do nějaké další vyhlášky, jo? Že by to bylo nějak... Protože tam už mi to přijde redundantní, co se týče, a já myslím, že státní orgány se nezatěžují s něčím, co je důležité, natož co je zcela redundantní. Takže já bych řekl, že asi by neměli přidávat nějaké další vyhlášky, když je vyhláška, že nemáš používat telefon při řízení nebo při nejmenším volání. Můžeš, když máš nějaký handsfree mod. Že by byla vyhláška, že nesmíš hrát Pokémon. Jo, ale to už mi přijde zbytečné, když nemůžeš, jako jo, já nemůžu používat mobil při řízení. A nemůžu používat Pokémon Go, ale to nejsou, rozumíš, to je to samé, mi to přijde. Právno. Ale zároveň... No to můžeš ještě rozšířit, nepoužívat zařízení, nečumit jinam než na silnici. To mám pocit, že tak to mají i definované. Já bych ještě, ale zase na druhou stranu, můžeš používat nějaké handsfree moduly a viděl jsem, že ty můžeš mít třeba víš, jak mobil jako na skle, tak nějak jako ať máš jako GPSku, tak jsem viděl lidi jako na videích, že tohle měli jako kdyby, ale místo té GPSky tam měli Pokémon Go, takže na druhou stranu tady s tímhle by se dalo, zase na druhou stranu, jakože takhle by se to dalo ospravedlnit na druhou stranu ta vyhláška, jo. Jo, no je to taková hodně, jak to nazvat, hodně neefektivní na baterii GPSka, ale GPSka jako každá jiná. Proto mohl by si zjít GPSku, která ti nevyždímá baterku za 3 hodiny. Jako. Ale what do I know? To já vím. Třeba se vám líbí to, ten design. Takže já říkám fake. Říkej další. A bylo to fake nebo? Bylo to true. Tak to je fake. A kde? Kdo? V jakém? V Tennessee. No tohle. Já už nemám žádné další Pokémon urazy. Já ti řeknu, že lidi spadli z útesu a ty už to dávno víš. Ale hele, já mám jeden. Jo, tak povídej. Já mám jeden. Během hraní Pokémon Go se našla ztracená kráva. A byla chycena do pokébalu? To
Jasně. Protože to je priorita. Takže starat se dá kráva. Já už si úplně představuju ty lidi, jak tam chodí s tím Pokémon Go. Takhle v noci, protože to bylo v noci. Aha. Přirozeně, že jo. Že jo, jak tam chodí takhle v noci. Mobilím, rozsvícuju jejich stupidní ksichty. Mm-hmm. A najednou se dívají, ty jo, takhle jako. Asi jim spadne mobil někam, protože že jo, když obvykle se svítíš do ksichtu přímo, tak nevidíš moc před sebe. Že jo. Takže jo, najednou mi to upadne a o, kráva. Mám jej sníst? Nebo oznámit? Nebo tak? Já spíš bych řekl, že někdo třeba jde, jo, a teď se dívá jenom do toho displeje a teď tam vidí jak kdyby skrz, jo, vidí tu realitu jakože normálně skrz a pak najednou tam vidí tu krávu a říká si, ty vole, to je dobrý model, jak to vymodelovali, rozumíš, a tam je ale real kráva skrz. Ty na to furt tapuje, jako jak se to chytá. Já nevidím pokeball dole, co s tím je to, nějaký bug, ne? No, no, tak tam chodí kolem té krávy, kráva spí. A... No, hele, přijde mi to jako dívej, ztracená kráva, to je první takový red flag pro mě, jo. Ale on je tady screen caption, kde je vidět, že to našli v noci, nevypadá to moc fake. Hmm. Se mě snažíš zmást, to je nějaká tvoje pokřivená taktika. Já, hele dívej, jo, já si budu stát za tím a řeknu, že to je fake as fuck a jo, já bych nepohřešoval krabu, oka. Tak co? Vážně, jo, protože to bylo true. Můžu ti poslat ten screenshot. To pošli, protože tady to, teď to budeš muset dát buď do toho videa, nebo... To dáme do toho videa. To zaručeně dáme do toho videa. Kráva? Ano, kráva. Krávy jsou fucked up, ok? Já teda nechci úplně jakože urážet krávy, ale oni jsou docela fucked up. Jo no, je takový velký fleky všude po sobě. Lůza! A ta kráva byla vzhůru jako v noci, nebo já tomu nerozumím? Není to úplně poznat. A poslal jsi mi to? Nemluví o tom mě. Tam. Ještě vydrž. No vzhledem k tomu, že je to... noc, že je to takové jako tma, tak? Jako tak předpokládám, že asi spala. Krávy spí. Moudro dneška. Krávy spí. Dobrá. Mhm. Jo, a dostal odměnu někdo za nalezení krávy? Já jsem si jistý, že dostal odměnu od toho farmáře. Mléko. Máš to tam. Mléko. To se načítá, no, ve Windows je dobrý. To je kráva! To je v skutku. Ale já... Víš, jak lehké by bylo fejknout to? A rozumíš, jakože... Když říkáš, že to nevypadá, že ten... Bylo by to hodně lehký. Kde je Pokémon Go? Ale... Rozumíš? Bylo by to hodně lehký. Ale... Proč? Lidi bývají zvláštní. Takže bych se nedivil, když by někdo lovil Pokémony v noci. Jo, to jo, ale tak jako... A krávy se ztrácí. Krávy se ztrácí a tahle se našla, no. To je... A to je jakože dnešní inspirativní příběh, nebo já... To je v uvozovkách dnešní. Stalo se to v nedávné době, to vypadá. A já myslím, že z téhle epizody podcastu, víš, jako jestli to je inspirativní část, víš, jakože... Kráva se ztratila. V jistém slova smyslu, lidi, pokud hrajete Go, občas mějte zapnutý AV a když uvidíte krávu, na kterou nemůžete házet pokébaly, tak ji možná o tom dejte vědět někomu. Specifikovat Pokémon Go, jo? Protože Go je ještě taková ta hra, víš, z Asie. Já vím, ty japonské šachy. No, přesně tady tohle. Tak jestli hrajou ty japonské šachy, tak nehledejte krávy, jo? To může být distracting trošku. Tak to nenajdete moc kráv, no. A když už budete vidět krávy v japonských šachách. Vždycky skloňování tady to slova bylo vždycky příšerný. Šachách. Já nebudu se pokoušet. Mě by to rozhodl. Když budete vidět při hraní Go krávy, tak jděte zkontrolovat svoji hlavu a ne svůj mobil.
wow, tak to bylo super ofensiv, no. No co je, když vidíš krávy na bordu, tak nevím, co s tebou je. No a tak je tam černá ale asi to budou nějaký halušky. Máš tam ty černé asi a to... bílé ty, tak... No jo, ale jestli v tom vidíš, začneš vidět fakt krávu. Jakože tu asi hlavu, tam hraješ turnaj a najednou... tělo. Pardon, já teda nechci přerušovat, ale tohle je kráva, oka? Tak jo. Chtěl jsem WTF podcast, mám co jsem chtěl. OK, přejdeme k něčemu, co není Pokémon Go. Jsem tak rád, že jsi souhlasil. Mm-hmm. OK. Máme. V dnešní době, nebo spíš v posledních několika měsících, tenhle rok, tak nějak se začalo objevovat víc her, které jsou dělané jako VR exkluzivity. Virtuální realita, takže jsou exkluzivně buď na HTC Vive, že na Oculus Rift, že na Oculus, Samsung Gear VR a tak podobně. Co si o tom myslíš? A proč si myslíš, že to tak je? Já jsem neměl zatím žádnou příležitost vyzkoušet si Oculus, ale nebo teda HTC Vive. HTC Vive by mohlo být cool, ale... To by bylo trošičku jako real HTC doll. HTC Vive. HTC Vive. Tak jestli proto bude vyvíjet Valve, tak já myslím, že pojď. No ne. Byla taková pěkná aplikace, kterou měl Pornhub na E3, kterou by šlo využít právě na HTC Vive. No, nicméně, já jsem teda neměl příležitost vyzkoušet si to, věřím, že to je fucking awesome. A na jednu stranu bych si to chtěl vyzkoušet. Věřím, že jakože virtuální realita jako taková je jistě je to pokrok, jistě pro hraní se to dá dost využít, nicméně je to úplně, řekl bych, jiná platforma. Jo? Jako ano, běží ti to normálně na PC, ale já bych to považoval úplně jako jinou platformu. Proto já tu exkluzivitu beru téměř jako samozřejmost. Ostatně je to něco, co prostě přináší úplně, nebo vyvíjet pro VR je úplně jiný koncept. Tam všechno musí být vlastně úplně od základu téměř změněno. Jo. Ať už je to pohyb, který musí být nějakým způsobem, teď už to není jenom, že se posouváš v prostoru, tam musíš se posouvat v prostoru tak, aby ti nebylo zle. To je dost velký challenge. Právě, což není vyřešeno občas, ani pokud to podání jde zemí. Viděl jsem video od jistého Rose, jak se jmenoval, nevím, Rose něco. To je jedno. Video od jednoho uživatele YouTube, který zmiňoval, že potenciální řešení by mohlo být, že by to, ano, bylo by to VR, ale tím způsobem, že jak kdyby seš, že je všude černo, ale jenom před tebou je jak kdyby obrazovka, která je ale prostě obrovská. Že se můžeš od toho podívat pryč, jak kdyby. Rozumíš? Jo, ale to je takový jako... Ale s tím, že furt by to bylo, nebyla obrazovka, spíš jako takové okno, jako ano, ty to vidíš ve 3D, vidíš to ve 3D, ale s tím, že máš tu možnost se od toho podívat pryč. To by bylo pro hraní třeba klávesnice, myš a VR. Tohle by bylo dobré řešení. Na druhou... Je to takové, ale trošičku... takové trošičku grimy, jednoduché... Neúplně ideální řešení. Ale tak jako pro některé, nebo pro takové, jako tohle mi přijde jako asi nejlepší řešení pro setup klávesnice, myš, VR, že jo. Když budeš mít nějaké fakt, nějaké VR experiences, jako měl třeba, jak je od Valve, to, ten test lab. Jo, tam to mají vyřešené tím, že se tak jako posouváš. Ale tam jde hlavně o to, že ty se jako otáčíš, že tam používáš ten Vive k tomu, aby ses jako otáčel a nějakým způsobem interaktoval více. Tak jako jo, tam to samozřejmě nemá až takový smysl. Právě, ale hlavně jeden z zajímavých nedostatků VR v té současné podobě, který jsem slyšel, a nevím, jestli se na něj přišel, je ten, že aby VR byl dostatečně populární,
tak musí tam být ten prvek pick up and play, který v momentálním stavu neexistuje. Oculus Rift, pokud si ho dáš na hlavu, tak si ho musíš si zaprvé, pokud máš brejle, tak je to ještě těžší. Pokud je nemáš, tak to ale stále není úplně ideální. Potřebuješ si nandat na sebe strap-on. Ať si to přes hlavu. Tak strap-on před... Můžeš to hrát jenom omezenou dobu, protože z toho začnou pálit oči. Je několik málo lidí, který nemá tenhle problém, ale široká veřejnost ho mít bude. A co je nejhorší, je, že právě, jak jsi říkal, nejde se od toho úplně distancovat dost rychle. Potřebuješ si to sundat. Což já, když jsem třeba hrál Oculus Rift, tak jsem měl ten problém, že jsem k tomu, jak jsem zvykl na to hrát hry před obrazovkou, tak jsem, pokud se potřebuji distancovat, tak prostě akorát dám hlavu pryč. U Oculus Riftu to nefunguje. Musíš si vzpomenout na to, že vlastně máš na sobě nandaný ty brejle. Na to, že máš na sobě ty čočky. Sundaci a tady to všecko. Což mě právě frustrovalo, pokud něco nefungovalo hned, že jo? Protože jsem si neustále sundavl a nandal ten Oculus Rift, to se mi bolelo hlavě ještě. Řešení eventuální, tady tohle by mohlo být, samozřejmě Microsoft má svoji rozšířenou realitu, jo? S tím, že ty máš podobné takové prostě brýle, které samozřejmě jednak trackují jako běžně, ale oni jsou vlastně s tím, že dokážou být průhledné. Ve chvíli, kdyby to bylo... jak kdyby tím způsobem, že ty vlastně zmáčkneš tlačítko a najednou prostě vidíš skrz tu technologii, vidíš skrz ty brýle, tak asi by to bylo nejideálnější. To by bylo nejideálnější. Je to od toho ale zatím docela dost daleko. No, i kdyby to bylo úplně nějakým šíleně primitivním, že by to byla na druhé straně prostě nějaká mobilní kamera a prostě rozumíš. Byl by to jo, pohled vím, z té kamery. A tak... Rozumíš, aspoň to by mohlo... By to byla více sofistikovaná verze takových těch brýlí nahrávací s kamerkou ve straně. No. To používají někteří lidi, že ano. Když chtějí, já nevím, natáčet nějaké videa na cestě. Nějaké rychlé peníze. Nějaké rychlé prachy, ano. To jsi neměl říct, vole, teď nás budou soudit, oka? Pomalé peníze. Sloppy money. Jak je sloppy seconds, tak je sloppy money. Já nebudu. já nebudu. Ano, nebudu. Jako jo, jestli chceš něco vyvíjet exkluzivně pro VR, tak dělej VR porn games a máš to vyřešené. Od toho se nikdo nebude chtít dívat pryč a... Já no. Budeme žít jako v tom... Jako v tom filmu s Brucem Willisem. Jak tam on žil jako mladý chlápek spolu se svojí ženskou. A nikdy se neoddálili od své speciální místnosti, kde seděli v takovém a la Matrix modulu. Který je v podstatě živil a tak. No. A jenom občas si jako zašli jako... Víš co, když už jako potřeli na vzduch. Jo, je mi to jasný. No tak, jako takový... Tam směřujem lidi. No tak tam... Doufám, že se těšíte. Někdo řekne, a přece lidi nejsou tak blbí, já bych poukazal znovu na Pokémon Go, oka, a můžeme se smířit s tím, že asi ano. Ano, ano. Žel ano. Takže, jestli to vybuchne jak Pokémon Go, jsme mrtví, všichni, oka? Nikdo nebude nic dělat. Budeme muset vyvinout roboty dost rychle. Jo. Vyvinout jo. Roboty. Jo, no. Jasně. Už jsem chtěl segvejovat zpátky. To nemůžeš. To je proti pravidlům. Není možné, to je proti pravidlům segvejů. To je proti podcastové konvenci. Ano. Nemůžeš se segvejem dělat, co se ti chce. No. Musíš občas zaparkovat. A dodržovat předpisy. Ano. Nejezdit před auta. Nebo pod ně a... Dobře. Tak jo, co tam máme dál? Dál. Fucked up segway. Dál tam máme, náš fucked up segway je... V podstatě už vypršel.
Protože jediný způsob, jak bych já mohl segvejovat na tady tu věc, je když bych se tě zeptal na jednoduchou otázku. Spelo si. Na jaké platformě hraješ? Ne, já jdu na PC, OK? Je to tvoje nejoblíbenější platforma to, už od doby, kdy jsi byl narozen? Je to moje úplně nejoblíbenější... Ne, ani ne, jo. Dobře, trošku. Trošku nejoblíbenější. Trošku nejoblíbenější ze všech, no. OK. Protože já ti řeknu něco o platformě, kterou si nejspíš nikdy nekoupíš, a to je Xbox One Scorpio. Oh my god, to je náhoda, že to říkáš, zrovna si ji hodlám koupit. Oh my bože, proč? Ne, já si ji nehodlám koupit. Jsem si říkal. Víš, co je blbě na tom, že ty si to koupíš a vyjde stejně nová verze. No, ohledně toho, ona už, jak moc dobře víš, tak Xbox měl svoji novou verzi před relativně krátkou dobou. Jako jo, ale ne, dívej, že teďka ono se ví, že bude další. Rozumíš? Myslím, že to bylo u Xboxu, Microsoftu, jo? Mělo být, ne? Že tady tahle nemá mít podporu pro něco a tu podporu bude mít další verze, která by měla být někdy, nevím, za rok, za dva. No. Tak to postrádá smysl si to kupovat, já si to nebudu kupovat na rok. Na dva. Ne, ono, hlavní diskrepance, která tady vznikla, anglikanizmy, směřte se s tím lidi, žijeme v západní společnosti, které dominují Spojené státy. Klid, jo, konspirace, dáme si to do naší konspirační kapsy. Ano, zatím schováme naše tinfoil hats a naše 9-11 was inside job. A nikdy jsme nepřistali na měsíc, já vím, dobře. Jasně tak, všechny konspirace, všechny ovládaný divnýma starýma týpkama, obrácenýma proti světlu. Na židlích. Sedí na ukruhovýho stolu a tak. Ale ty týpkové jsou cool. Chodíme s nima do baru každý týden. Dobře, ty budeš brzo terminovan. OK. Samozřejmě. Tohle video už nebude dostupné příští týden. OK. Poslouchám. Dobře, Xbox One Scorpio. Jak možná nevíš, ale možná jo, tak souběžně s oznamováním Xbox One Scorpio vydává Microsoft Xbox One S, což má být nějaká nová verze Xbox One, která má být schopná přehrávat 4K video. Aha. A v tom je právě ten problém, že lidi si říkají, hej, nabízíte mi jednu konzoli a připravujete mě na další konzoli hned tím. Kterou z nich si teda mám koupit, protože Xbox One Scorpio má být zpětně kompatibilní s původním Xbox One. Aha. Měli by si vymyslet už nový jména na to, viď? No, jako určitě. Xbox One bylo zvláštní už jenom protože byl původní Xbox. Já bych následoval Final Fantasy způsob číslování. Ano, což znamená, myslím, že... Myslím římské číslice, ale jedna až podle 1 200 000. Ano, přesně tak. Což znamená, že odteď Nintendo, nová konzole od Nintendo se nebude jmenovat NX, NX byl jenom model lidi, Nintendo přijde s Nintendem 9. Moje oblíbené. Ale jestli budou následovat Microsoft, tak 9 najednou nebude 9, bude to 10. Přesně tak, protože jinak by to nevyhledal vyhledávač. To kašváre. Správně. Vyhledával by úžasné operační systémy z 90. a ne to, co chtěl. Windows 9. Já jsem chtěl Windows 9. Ach jo. Bohužel. Nepočítali s tím, když vyvíjeli 95 a 98. Takže jo. A Cliff Blesinski, známý to vývojář, známý pro Jazz Jack Rabbita v minulosti a v současnosti hlavně pro Gears of War, tak má s tím problém. Protože právě tady tím, že v podstatě vychází Microsoft s Xbox One Scorpio pouhých pár let potom, co vydal Xbox One, že tím jako emulujou ten samý model, který mají i smartphony v současnosti. Aha. Že ano, protože jak víme, tak nový
nový Samsung, nový iPhone, nový Huawei vychází v podstatě každých pár měsíců. Až na to, že Xbox One, nebo spíš konzole celkově, se žáno kupujou, prostě kupujou. Kdežto mobily si můžeš vzít na plán a můžeš to, já nevím, splácet třeba 100 let. Jo. Proto jsou schopný mít, že ano, ve všech možných zemích mobily, protože to prostě platí na dluh. Mm-hmm. Tvoje myšlenky. Myslíš, že je to rozumné, že jdou pro tady ten smartphoneový model, nebo je to z kolík zemi? Nejsem žádný fucking console peasant, ok? Chlapče, všechno jsou to počítače, ještě víc než v minulosti. Ano, jenom některý jsou více uzavřený. Jo. Já nepotřebuju simple hračku, jo? Bez ano, konzole. Ty jsi vývojař. Jsi vývojař, chlapče. No. Někdo mi dá kontroler a já řeknu, ale jak na tom píšeš? A jakmile vytahuji tam tu jejich trapnou softwarovou klávesnici. Nehrajou, ne. Nebudu prostě to dělat. Prostě si vymeš klávesnici a zapojíš ji přes USBčko. Nebudu to dělat, rozumíš? Já prostě... já mám svoj... Nech to, já mám svoje prostředí. Máš... Kde je Notepad plus. Máš svoji komfortní zónu. Tam si pohodně ano, plaveš. Tam a tu nebudu překračovat. Jako, hele jo, dívej. Když dostatečně zaplatí, tak jako proč ne, ale já nebudu, ne. Ne, prostě podle mě, dívej, jo. Do konzolí mi vůbec nic není. Já to nevyužiju vůbec k ničemu. Mě to ani, a s tím kontrolerem podle mě nejlepší je hrát, nebo smysl má hrát, tak možná nějaké platformery, jo. A skákačky, jak jim říkáme my, no, kacíři. Eventuálně možná nějaké ještě třeba bojové, jo? Jakože... Hack and slash. A la God of War, no, Metal, Devil May Cry a tady ty věci. No. Eventuálně. To nemá smysl na nějaké 3D first person. No tak 3D first person tam jednoznačně potřebuješ přesnost. A pokud chceš přesnost, tak potřebuješ celou ruku a nejenom tu část ruky, která byla používána nejspíš na otevírání šlupek od banánu. No jo. Takže tak. Na závěr, protože vás máme tak strašně rádi a tak. Tak jsme se rozhodli. Jo no. Dej tam do pozadí ohňostroj. Samozřejmě. Vám poskytneme takovou menší fuck all sekci, kde se budeme bavit o všech možných věcech. Ale zejména o tom, co jsme hráli poslední dobou. To prdele. Takže, spělo si? Ano. Co jsi dělal posledních několik měsíců? Ach, Amnesia The Dark Descent, naposledno středa. No, já moduju amnezii tak zhruba 5 let, že jo? 5 let. A hodlám v tom pokračovat dále. A Fallout New Vegas jsem hrál naposledy včera. A ten budu hrát ještě 3-4 desetiletí. Než ho dohraju. De fakt, už jsem ti tady to řekl před nahráváním. Je opravdu hodně zvláštní, že to takhle hraješ. Fuck, to je hnusné. Jsi takovej lehkej, nazval bych to hardcore mutant. Což by bylo možná i příhodné pro lore Falloutu. Já jsem to super mutant. Ano. Ale ne, dívej, já mám docela takový hodně silný roleplaying background, jo. Já jsem hodně byl do dračího doupěte a tak. Takže svým způsobem já se tady v tomhle najdu, jo. To jako i já bych se našel jako v lecčem, ale já mám zároveň rád, když ta hra tak nějak plyne. Aha. No, jako zároveň, na druhou stranu, já tak nějak
mám k tomu lepší nebo větší vztah, když prostě je to jak kdyby trošku hlubší. V podstatě já jsem na ty hodně hluboké příběhy. A právě tady tímhle já si nějak kompenzuju to, co Bethesda nedokázala prostě udělat. A to přinutit mě, abych se zajímal o tu postavu. Protože to je fakt, to oni jako, oni se snaží... Kurýr, no. Co tě střelili do ksichtu, oka? A teď se starý o sebe. To pro mě vůbec nic neznamená, takže já si to tím kompenzuju. Nebylo by spíš lepší hrát úplně jinou hru, která tady to dělá líp? Ne, právě že na druhou stranu, ale celé to téma, celé většina questů, všechny ty postavy a celkově Bethesda hry, právě že mi poskytují dostatečný prostě, jak kdyby ten dostatečný sandbox na to, abych já mohl uskutečnit vesměs celý, jak kdyby tenhle svůj lore. Tak trošku, neúplně. Jakože, ano, já to mám spíš jako, jo, třeba jsou, občas vychází knížky Dračího doupěte a oni občas vyjdou třeba s nějakou tématikou a teď je tam, tady jsou všechny ty, tam jsou jak kdyby seznam zbraní nejrůznějších, kouzel a nějaký předepsaný trochu lore, ale ty si stejně budeš vymýšlet vlastní příběh, stejně eventuálně budeš tam mít nějaké vlastní věci, ale jak kdyby stavíš na tom base, stavíš prostě na tom základu, co prostě ti poskytli. Tak já to takhle mám s New Vegas. Ano, já respektuju, dejme tomu, jejich prostě lokalitu, že jo, jejich věci, ale já tam mám vlastní příběh, protože, rozumíš, prostě tohle mi prostě tak nějak poskytuje tu nejlepší herní zážitek. Ano, z nějakého důvodu ti nevadí, když se tenhle příběh šourá 2 kilometry za vteřinu. A když umírá, ta ženská umírá hodně, hodně často a padá nejrůzně a... Jo. Aha. A není to pořád tak špatné jako Oblivion. Tam, když totiž umřela postava, tak já už jsem za ní nehrál, rozumíš? Ona, ta už byla mrtvá, oka? A já jsem měl takový graveyard, jo? A ne, já si nedělám prdel teďka, já jsem měl takový graveyard, kde byly vždycky... Byl dlouhý několik yardů. To by, no, jako několik stránek ve Wordu. A vždycky tam byl screenshot té postavy. A jak umřela a jak se jmenovala taky. A to bylo takové, to rozumíš? To bylo dobré, to se Kazimír taky... IV. Neuměl no, střílet z luku. Já už jsem pak generoval nejrůznější jména, protože to už pak nešlo a... Ale jo, měl jsem takový graveyard, to už teďka s tím Falloutem ne to, tam už... Proto prostě v tom Falloutu teďka už mi to svým způsobem plyne. Oproti tomu, co to bylo dřív, není to permadeath. Ne. Musel být no kill run, jinak bych to fakt nedal. Ale jo, já prostě tady tyhle pomalé hry a nebo silně na příběh mám hodně akorát. Jo no, oni, ale to mě zajímalo, jak jsi jakoby řekl, že oni v podstatě Bethesda má takovej nepříjemný zvyk a oni to dělali tak nějak vždy, že ti v jistém smyslu ti trošičku brání v roleplay. Nebo nedělají ti to úplně nejsnadnější občas. Protože oni ti dají možnost si vytvořit postavu. Dají možnost ti dělat lecos. Dají ti možnost, aby si dělal jako různé věci a tak. A přirozeně ti omezí nějakým způsobem. Jenom ty prostředky, které ti dají k tomu, aby si vytvořil tu postavu, tak nějak přirozeně spoléhají na to, že bude modding v budoucnosti. Aha. Což je OK pro nás, co hrajeme na PC. Pro drahé console peasants je to situace jiná. Ale to je právě fascinující, že oni tam budou přidávat mody. I do konzolí. Ano. Dále. Zmenšují tu propast mezi konzolemi a PC až do té doby, kdy v podstatě asi konzoloví hráči budou říkat, proč já to vlastně kupuju. Když na to musím stahovat firmware updaty, driver updaty, proč se mi to může bricknout, aniž bych viděl, co se vůbec děje. No jo. Ja. Ano. Protože věř tomu nebo ne, to je důvod, proč si lidi pořizují konzole, že je to jednoduchý a nemusí se starat o to, jestli se ti něco nepodělalo. Aha, no tak jo, jako je to jasné, no. S těma modama to pak přichází, no, ty problémy. No,
Ať už je to mezimodová kompatibilita, to nikdy nevyřešíš. Prostě věci se podělají podle toho, jak nebo v jakém pořadí máš nainstalované mody. To je něco, co prostě si řekne, že to přece nemůže vůbec záviset, ale jo, to prostě je tak šíleně závislé, že prostě že můžeš řešit hodiny, proč ti to nejde. A přitom máš stejné mody jak někdo jiný. Pak zjistíš, že jo, prostě tady tenhle mod si měl nainstalovat před tím druhým. Yep. Jako to, ale to nevyřešíš. Jako jo, jsou na to nástroje, ale ty nástroje jsou PC only. Já si nedovedu představit, že si na nějakou konzoli budeš instalovat mod loader, jo? Co? No, já mám pocit, že o co se budou snažit, že i tak to budou... Konzole byla vždycky o jejich specifické formě kontroly. A oni se budou určitě snažit to dostat pod tu kontrolu taky ty mody. Ale to zase... Že neuvidíš žádný nude mod. To na Nexusu říkali taky a... Ej, ale... Jako, ne, je to... No jako jistě, oni to na těch oficiálních nebudou mít, to je mi jasné. A proto na PC je to poměrně jednoduše řešitelné, protože je prostě jiná stránka na to. No, když to oni takhle budou, bude třeba, že ano... Udělat takový equivalent jailbreaku pro konzoli. Na druhou stranu... Jsou prostě obzvláště jako Bethesda her celkově, jo? A u těch modů, tam je jeden mod, prostě vždycky, třeba který prostě dává nějaké detailnější model těla, který je nude, jo? A tím pádem je zakázaný na všech prostě oficiálních serverech. Nicméně, na něm závisí ty nejpopulárnější mody zbrojí. No, jako prostě je tam nějaké oblečení nebo nějaká zbroj, která prostě závisí na tom body modu. No. Jako ano, tohle je jeden z nejpopulárnějších modů, ale pak když budeš na nějaké platformě, kde to bude čistě prostě kontrolované, tak ty nejen, že přijdeš o tady tyhle, řekněme, not safe for work mody, a ty přijdeš o všechny ty, které na tom závisí, a to už potom přijdeš třeba o třetinu všech modů, a to je docela velký hit, tak já mám sice mody jako vy na PC, ale mám jich tam jako třeba 50 tisíc míň, no. dobrý, jo, good luck. Jako upřímně, mě je to jedno, i kdyby to bylo úplně jako, že prostě PC nebo konzole prostě mají úplně všechny stejné mody, I don't care, prostě je to single player hra. Hraj si to, kde chceš. Hraj si to třeba na rajčeti. Jo. Já to na rajčeti hrát nebudu, ok? Ale... Budeme mít to... rajče. Takový velký rudý display. No. Bude mít celý jeden palec na uhlopříčku. Oh my god, to chci. Na tom budu hrát palec. Je to přenosné. Kompletně přenosné. Věřil bys tomu? Jako tenisový míček. Ano. Ani jako tenisový, možná to bude ještě menší, vzhledem k tomu, že to má jednopalcovou obrazovku. No to. Takové Tamakoči. Právě. Můžeš na tom hrát Fallout Vegas ve velikosti 50x50. Jsem viděl jeden z mých oblíbených youtuberů, tuším Lazy Game Reviews, zkoušel hrát Fallout 4 na černobílé televizi. Fungovalo mu to překvapivě dobře. Tak to není ještě nic. Jako, přes asi milion převodníků. Už jako nevím, jestli si někdy, jak moc si zkoušel převodníky jako na lecos. Budu je muset shánět, protože já potřebuji VGA do HDMI. Jo, ty jsou drahý, chlapče. Jo. Ty jsou drahý jako prase. Našetřím si na to 55 tisíc, snad mi to vyjde. Za litr a něco by si měl být schopný něco sehnout. Ale ne o moc míň. Jako. Víš ono, já možná oželím, a já tam mám, myslím, vstup na HDMI. Myslím, že ta obrazovka není zas tak stará, aby neměla HDMI vstup. Jako nejspíš máš HDMI, pokud nemá to, tak nejspíš má DVI. Jo, to bude určitě. A DVI konverze na HDMI je daleko lehčí sehnat než na VGA. Protože pokud VGA je, že jo, analog a s tím je bordel sám o sobě. Jo. A co jsi hrál ty?
Já jsem hrál Inside. Jo. Ale o tom ale budu radši mlčet, protože na to budu dělat recenzi. No jo. A líbilo se ti to? Ha! Tak jo, dobře. Já jsem řekl, že na to budu dělat recenzi, tak ti přirozeně nemůžu říct, jestli mi to líbilo. Jenom tak, jako pocity, jestli jsi to... Hele, dívej, dal jsi do toho 9 hodin, já jsem to viděl na Steamu oka, a takže můžu říct, že jsi to dohrál. Ano, dohrál jsem. A vzhledem k tomu, že jsi do toho dal 9 hodin, tak asi nebudeš ten nejmoudřejší. Ne, ne, samozřejmě. A dalo ti to aspoň zabrat? off mic teďka. Okay. Já jsem hrál... Zase on mic, jo, okej, okay, okej. Okay. Já jsem hrál hru, která se jmenuje The Lion's Song, jo, jakože lví píseň nebo něco. Yeah. Ne na Lion King, Lion's Song. Lion's Song. Yeah. Je to Little Wolf. Je to free indie hra na Steamu, samozřejmě, která je příběhová hodně, ale dost se mi líbila, bylo to takové fakt pěkné, řekněme, počtení, protože ono je to hlavně takový, jako kdyby skoro text adventure, ale samozřejmě je to z 2D, je to taková 2D point and click adventure. Jo. V takové hodně staré, když se podíváš na Steam, tak to pravděpodobně uvidíš. V takové ještě jakože starší, ve starším designu. Myslíš jako starší jako styl Dropsy, nebo? Je to, hele, neřeknu ti kolika bitové, ale je to poměrně hranaté. To je odborný pojem, ok? Ok, Lion's Song. Yep. Navíc je to v takovém hodně omezeném barevném spektru, jo, ještě. Si nedovedu přesně, úplně nevzpomenu si přesně. Já proto byl název, ale já už jsem to úplně zapomněl. Nicméně, jde o ten příběh je cool. Já to nemůžu spoilovat a tak, ale je to vesměs o muzikantce, jo, která hledá inspiraci a nemůže, prostě má ten creative blog, jo, a nemůže prostě přijít a potřebuje, je na ní vyvíjen tlak a je ve stresu, protože musí napsat prostě píseň nebo nějakou operu v nějakém omezeném čase. A ty jí k tomu pomůžeš. A pomůžeš jí najít inspiraci? Ano. A je hot. Jo, koukám. Takže lidi, je to 16-bitová hra, ale v barevném schématu původního Gameboye. No, jo. To jest, je tam trošku možná rozšířenější, je tam víc odstínů šedi, víc odstínů jedné barvy než 8. Ale je to založený na tom, že je tam jedna barva, což je předpokládám taková tmavě hnědá a jsou tam akorát její odstíny. Odstíny hnědé. Což mimochodem, a vypadá to dost dobře, je to fakt pěkné. Vypadá to jak starý film. No jo, a ono to má i ten takový ten, že je to i ze starší doby ostatně. Takže pojď, a je tam týpek a ten týpek je Čech, oka. A jo. A ona si s tím zavolala a teď byla chvíle, kdy on, jakože nad ním byl ten text a on napsal jako, dobrý den, jak vám můžu pomoci, a ona nerozuměla, ale já jsem rozuměl, já jsem fucking Čech, oka. A teďka ona mu říkala, že nerozumí, ale já rozumím, oka. Tam nebyla možnost, že prostě já mu rozumím. Jen tak pro srandu, v jednom z Metal Gearů, Metal Gear 2, byla podobná věc, kdy v podstatě vy jste měli osvobodit jednoho biochemika, nebo jednoho biologa, který byl taky Čech. Yeah. A když jste mu zavolali, bez jakýhokoliv připravení, bez jakýhokoliv toho, tak on vám odpověděl, já jsem Kiomarv, mám strach. A vy jste nemohli odpovědět, co se děje. Jste potřebovali najít nějak, zavolat dalšímu Rusovi, aby vám to přeložil. Oh my god. Prostě. So awkward. Mm-hmm. Tak, neuvěřitelně. Jo. Jo no. Cizí jazyky. No. Jo. Ještě srandovnější je to, když máš nějaký film,
nejsravnější by to bylo v jedné Bondovce, tuším. Když máš nějaký film, který je původně dělaný jako že jo, anglická produkce nebo nějaká jiná produkce a oni tam mluví některý lidi česky a oni netuší, co se děje, ty to máš při tom českým dubingu. Máš u tě zastřelit. Jo. Tak je taková ta, jako někdo, oni mluví všichni v češtině a řekne, já ti nerozumím, mluvíme tady anglicky. Ne, vy mluvíte česky, oka. A já myslím, že při tom dubbingu aspoň jste se mohli, ale jako chápu, vy jste přeložili slovo English jako slovo anglicky, ale vy nemluvíte anglicky. Mohli se pokusit, rozumíš? Já bych překládal automaticky z kontextu, prostě já mluvím anglicky, no prostě já mluvím česky. Jo. Ale... A ještě nejlépe, když bys to udělal, tak toho týpka, který mu nerozumí, by si mu dal nějaký slang. Že by si mu dal třeba brněnský hantec. V něm mluvil. No? To by bylo ono. Tomu většina lidí ze středočeského kraje nebude rozumět. Kdo ví, co se sakra je. Já bych to dával, tak když už, tak bych dával, to, ty, co mluví anglicky, tak bych prostě překládal do češtiny a když už tam bude někdo mluvit česky, tak bych ho přeložil do angličtiny. Aha, takže jako tak reverse. Takový, jako, a takhle bych reversnul i jak kdyby to, že oni jak na sebe mluví. Ten druhý by řekl, hele, já mluvím jenom anglicky, přičemž v originále říkal, že mluví jenom česky. Ale aby to bylo kontextuálně v pohodě, tak by si měl možná jako cizinci dát někoho, kdo je v našem sousedství, že jo? Třeba Němce. No jo, to je na druhou stranu pravda. No, ale tak proč by v tom případě v americkém filmu mluvil česky? A pak, když by mluvili jiným jazykem, tak nemáš potřebu to překládat. Ale v kontextu příběhu, i když by si z nich udělal Čechy a Angličany, tak to, v tom je bordel taky. Je pravda. Takže seš v háji v každém případě. Někdo řekne, a on mluví jinak, protože je z Evropy. Tak ty bys musel říct, a on mluví jinak, protože je z Ameriky. Rozumíš, musel by si přehodit úplně všechno. Právě. A na druhou stranu zase chceš říct, že se to odehrává Česká republika, Connecticut. Jako... Asi to má své odůvodnění. Je to hlubší. Například to mi připomíná, jak jsou... Právě, takové... no ale oni obvykle, když překládají filmy k nám, jakoby, tak když ti mluví o cizinci obecně, tak to překládají jako Němec. No, to mi připomíná, jak se řešilo se prostě, jo, že by neměl, že byl problém prostě někde v Indii, jo, s ovzduším, protože auta prostě generovaly příliš mnoho prostě nějakých těch látek, jo, CO2 a řešení bylo tak, že prostě každý den bylo vylosované nějaké číslo a pak, když tvoje poznávací značka končila tím číslem, tak nemůžeš jezdit. No, jenom, to mají že... v Číně. V Číně? Tak v Číně. No. Nebo teda v Číně, sorry. V Číně mají no, takový loto, kde si sázíš na dopravní značky. Nevím, jak přesně to funguje, ale idea zatím má být taková, že když ti to nevyjde, tak nedostaneš dopravní značku a nemůžeš tedy jezdit. Můžeš si koupit auto, no, ale nemůžeš jezdit. Ne, ale podívej, jo. Oni to udělali za cílem, že prostě takhle jak kdyby omezí tu dopravu a tím pádem jak kdyby bude lepší ovzduší, víš, jak nebude tolik to. Jenomže co udělali běžní občané, je, že si koupili, normálně mají svoje auto a pak si koupili to nejlevnější, nejhorší pro ovzduší prostě auto, se kterým jezdili jenom, když jejich poznávací značka byla vylosována. Což znamená, že to ovzduší se ještě zhoršilo. Jo? Takže prostě, že byly ty problémy, že tam bylo mnohem více problémů, se vygenerovalo tím řešením. Stejně jako překládání angličtiny a češtiny naopak. To jsou taky spousta problémů, které vůbec neočekáváš. Se prostě vyplaví na povrch. To se vyplaví, no. Jako, to je jeden z hlavních, já vím, že nejseš do politiky, ale to je pro lidi, kteří jsou významně proti laissez-faire a podobným mentalitám, tak to je jejich hlavní argument. Nebo ty, co jsou pro laissez-faire teda. To je hlavní argument, protože když třeba stát dal za... v podstatě dal regulaci na to, že se nesmí při pohovorech na práci
žen, protože se nesmí zaměstnavatel ptát žen, jestli jsou, jestli, co to bylo? Jsou hod. Jste hod? Jestli jsou svobodné, mám pocit, že to bylo. No. Musí se jich ptát, jestli jsou svobodné, protože pokud jsou, tak je to v pohodě pro zaměstnavatele, protože je menší šance, že budou mít dítě. Aha. Menší šance, že budou mít dítě, menší šance, že budou mít, mateřskou, větší šance, že tam budou makat. Logicky, že ano. Aha. Tím pádem, nějaký stát, mám pocit, nevím už, kde to bylo přesně. Možná je to i u nás, co já vím. Nejsem žena. Ale dali v podstatě regulaci na to, že se zaměstnavatele při pohovorech nesmějí ptát žen na to, jestli jsou svobodné. Aha. Jenomže co v co tady to vyústilo nakonec, že oni to ty ženy o sobě napráskají sami. Aha. Protože když to neřeknou při pohovoru, tak oni si je vyškrtnou z listu a nebudou o nich vůbec ani uvažovat. Jo, takhle. Takže jakékoliv regulace budou mít jeden velký nedostatek, nejspíš. Ať uděláš, co uděláš. Jo. To je dost deep. A když jsme takhle hluboko, tak si říkám, že by bylo vhodné, abyste i vy zašli hodně hluboko a vypli tohle zatracené video. A dali odběr tvému kanálu. Paráda. Budeš mít editace. O můj bože, já jsem si říkal, že tohle bude velký blok, nebude si muset nic dělat. A navíc, to ještě nevíš, že teď bude další ohňostroj. O můj bože. Padají konfety. Víš, že je to dobře, že aspoň už umím udělat v After Effects ten ohňostroj. A konfety? A všecko. Tak se naučíš konfety. Všecko jsou to particle effects. No všecko jo. Jsou to particle effects. Akorát tam dáš jiný tvary, možná jenom velikost. Tak jo. Takže jo lidi, pokud budete chtít, je čas na to, abyste šli hodně hluboko a dali nám odběr. Nám? Teda mě, pardon. Já zapomínám, no. Že ty nemáš YouTube účet už. Já mám YouTube účet. A máš? Jo, ale já tam mám jenom emnížím videa. Videa z tvých samotných módů? No, YouTube tutoriály, jak modovat vesmír samnézy. A je to, já ti pošlu ten kanál, jestli ho budeš tak nutně chtít propagovat. Samozřejmě, že ano, od čeho tady seš? No jo. Že? Kromě propagace. No. Já už ani nevím, proč to dělám, kromě těch peněz, co mi dáváš. Přesně tak, celé 1 koruny. Každý měsíc. Za minutu. To je málo. 60 na hodinu. Bys měl přidat. Časy jsou zlé, ekonomika v high. Tady jo, tohle je můj YouTube kanál, Kanár. Tam pár Amnesia tutoriálů, všechno v angličtině, jo, ale takže jdeme. Ano. Tu což. Pelos dělá v angličtině, on dostal rozum, já ne. A teď ukončuju tohle video, mějte se lidi. Ne.